Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem PUBG PlayerUnknown's Battlegrounds. Po dlouhé době, skutečně po dlouhé době. Protože já tohle vůbec, ale vůbec nehraju a už ani nevím, jak se to hraje. Prej tady musíme nějak asi jako se skočit z letadla nebo něco takového. A letět takhle asi dolů přímo a tam jsou nějaký baráky a nejspíš tam se zabydlíme. Koupíme si nějakou pohovku, televizi a budeme se koukat. No, koukám, ani jsem nesledoval, co se dělo v téhle hře od těch posledních týdnů, kdy jsem to hrál. Takže vůbec nemám tak nějak jako představu, co se změnilo, co se přihodilo, co je nového, co je starého, jak je na tom optimalizace, jak je na tom... Jak jsou na tom lagy. A ty vole, Vesta level 3. Ty vole. Co máme věcí tady hnedka. Pistol. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že jsem to nehrál, tak ty vole, level 1, level 2, level 3. OK, koukám, že všechno při starém. Level 2 helma. Co se to děje? To je uvítání. Ta hra mě vítá zpět. Snaží se mě nalákat opět, abych jí hrál, jakože doktore, jo, seká se to, doktore, koukej na ten drop rate, koukej na ty věci, co tady hezky padají. Vidíš, takhle to je všechno. Takhle to chodí. Už si na to nepamatuješ? A stále si nepamatuju, že tady jsem byl. Bylo by asi záhodno si tu hru zesílit, abych si opět tak nějak jako káknul do trenek, až mě někdo překvapí a já si leknu, víte, že si leknu, ale taky se leknu. Čouk máme, tohle na to dát nemůžeme vlastně, že jo, no jasně. No počkej, single je asi nejlepší. Dobrý. No, říkal jsem si, jestli hrát first person nebo tohle. Vzhledem k tomu, že jsem to nehrál, tak jsem usoudil, že tohle samozřejmě bude asi vhodnější. No, chtěl by to nějakou lékárničku, jakože boostry máme. Nějakou tu bandáž, jakože kdyby nás píchla, nebo kdyby jsme se pořezali někde o papír v kanclu, tak jako asi přežijeme, to o tom žádná. Náboje do pistole už asi brát nebudeme. Ale jako kdyby po nás někdo začal sypat nějaký ty kulky. Tak nevím úplně, jestli budeme schopni se z toho nějak vylízat. To je střelba. To je zcela zjevná střelba, to poznám. Tu si pamatuju. Horší je, že se člověk takhle vrací k nějaké hře, kterou dlouho nehrál. A zvlášť k hře, která je populární, jako je PUBG. A ano, je to PUBG. Ne žádný PUBG. To není hospoda, kterou vlastní nějaký týpek jménem G. A není to hospoda, která se jmenuje G. Je to PUBG. A nevím, co se tady rozmohl takový nešvar pojmenovávat to PUBG. Jo, víte, to člověk prostě to hraje od nějaký... Od čeho to hrajeme? No prostě od té doby, co se to objevilo na Steamu, že jo? V open betě, co to je? Od té doby to hrajeme. Celou dobu všichni tomu říkají PUBG.
Na chvilku odejdeme a lidi tomu začnou říkat PUBG. No, to byste se z toho potento. Jo, víte někdo, jak se ta motorka ovládá, protože mám docela problém s ní zacházet. Tady přes tohle pole nepojedu. Tam jsou docela výmoly. Tady taky výmol! Ono se dá nějak nasměrovat, že jo? Podobně jak třeba v GTAčku a teď já nevím jak, mezerníkem a ještě něčím, ale to druhý už nevím, co to je. Han, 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 han. A to je za mnou, dobrý. Že bychom si vzali auto, to bude asi bezpečnější než tahle motorka. Jo, to je ten barák, který tady má verandu a nemá tady dveře. Dobrý. Shit. To je stejně nábojů. Koukám, že se nic... Či vole, nic nezměnilo. V rámci bombardování nic nezměnilo a stále mě to sleduje. Počkej, co to tady bylo? Holografik, to máme. Máme red dot. Tady to vypadá celkem jakože... No, to nechci. Nevybraně. Myslíte, že to stihneme přeběhnout? Já myslím, že to stihneme přeběhnout. To je jenom kousek tady. Se nic nestane. Co by se mohlo stát? Co by se tak mohlo stát? Asi, že? Zeptal se doktor a zasypali ho šrapnely. Jaradý, jadada, ukáž se panáčku. Kde pak seš? Kde pak seš? My jsme zatím nikoho nepotkali. To je hrozný. Já vím, že lidi tohle hrajou jakože na akci, jo? Že tahle hra... Oh, ty kráso. Někdo vyhodil do povětří slámu. Že to lidi hrajou docela na akci, jo? Že se snaží samozřejmě jako nejvíc killovat a fragovat a zabít co nejvíc těch nepřátel. Kde my jsme? Oni mi zničili motor... Ne, nezničili, akorát jsem si zapomněl. Jak se to jmenuje, sakra, na té motorce? Ty vole. Jak se to jmenuje? Nemám šajna. Že ty lidi se to snaží... Při vole. Nice. Sakra. Hrát na fragy, jo? Ale já tak nějak jsem zjistil, že prostě... Ať už se snažím sebe víc nějakým způsobem se dropovat i na místa, kde by mělo být hodně lidí, tak si to prostě snažím hrát tak nějak jakože bezpečně a podvědomě se těm lidem spíš vyhýbám, než abych je vyhledával. Což je strašně zvláštní, že i když se teda jako záměrně... Dobře. Spokojená hro. Spokojená, jsi spokojená už konečně, tak. Tak. Vezmu si teda tu tvoji pitomou M16. Vezmu si i ty náboje tady, tak. Tam ty už brát nebudu, to už je zase moc daleko. Já mám takové neblahé tušení, jako by tu někdo byl. Jako by tu se mnou někdo byl. Jo, takže prostě mám takovou tu tendenci hrát tak nějak na to, aby mě nikdo neobjevil, aby mě nikdo nenašel. A... Abych... se vyhnul každému. A tak nějak jako
střílel jenom pouze v případě nejvyšší nutnosti. A to většinou a nejlíp v momentě, kdy jsem v top 10. Nebo v top. Prostě v top. V top. Což je samozřejmě asi ne úplně zábava. Hele, Tommy Gun. To je hezká záležitost. Což je asi úplně tak jako nejzábavnější věc, co můžete takhle na videu nebo na streamu dělat, že? No. A mimochodem tohle video je natáčený dnes, překvapivě. Ne zítra, ne včera, ale dnes. Nějak, wow, nějak uprostřed, jakože během, no tamhle, během práce jsem dostal chuť jako si zahrát PUBG, jo, to je super. To se samozřejmě u mě nestává, abych během pracovní náplně myslel na cokoliv jiného než na práci, to pokud někdo sleduje z mého zaměstnání, tak ne, to se skutečně nestává. A kde seš ty parchante? Říkal jsem si, ty bláho, jako mám docela i chuť si zahrát. Já jsem totiž opravdu jednak neměl chuť si zahrát PUBG v posledních týdnech. Dokonce možná už dvou měsících. Takže jsem byl tak nějak před PUBGován. A říkal jsem si, já, tak nějak jsem to sám sobě a hlavně vám omlouval a vymlouval tím, že jsem PUBG hrál vždycky na streamu, že to je pro mě streamovací hra a že videa tak nějak jako dělat nebudu. Což je furt tak nějak jakože pravda. Tohle se mi nechce líbit. No. Ale dostal jsem fakt na to chuť a nutkání shodou okolností ještě ten den psal. Nebo díží. Psal uživatel Apotex, myslím, který byl věrným divákem na streamech a ptal se, proč už netočím PUBG. Asi teda minul ty oznamovací videa, kde jsem to oznamoval, proč, co se děje a tak dále. Na to nevadí, ale tak nějak se to sešlo a já jsem si prvé říkal, jako, že nebudu točit PUBG, protože mě to, jako říkal jsem si, tak jako počkám, on ten internet třeba jako někdy bude, máme půlku listopadu, internet stále není, jako myslím internet vhodný na hraní, respektive teda streamování, ono ani to hraní po síti jako není úplně nejlepší online něco, jo, jako zrovna PUBG nebo třeba Overwatch jsem zkoušel takhle. Ty krávo. Takže bych jsem chtěl radši počkat. Jenže ono, já se taky nemusím dočkat, že? Já mám takový tušení, že někdo je vevnitř. Jo. Někdo je tamhle asi. Nejspíš v tom baráku. A někde tady, to jsme přišli zrovna do... Někde na střeše. Kde pak je ten parchant? Tamhle jedno okno.
Ale druhý okno, ono to mohlo jít taky z dálky, to nemohlo, nemuselo být v těch oknech vůbec. Jste vtipný, jak furt, když takhle koukám, tak zakláním tu hlavu, jako kdybych viděl něco víc. A jsou tu, je tu minimálně jeden člověk, ale myslím si, že to budou tak dva. To je to horší. Ono víte co, ono, hlavně proč jsem nechtěl točit jakože videa. Protože ten stream, on má vždycky tak třeba dvě hodinky. Někdy měl hello. Někdy byl delší. A tam nejsou dveře, ale. Někdy byl delší, takže... Pokud se mi něco nepovedlo... Ty vole, to je blbý místo. Hou! Pokud se mi něco nepovedlo a ta hra byla nějaká blbá, jedna, dvě, tři, tak se nic nedělo, protože jsem měl další hry, že jo? Jenže takhle... Když točím jedno video, tak většinou nemám ty dvě, tři, čtyři hry. Jo, je to jenom ta jedna hra. A já teda v dnešní... V téhle době... Shit. Wow! Wow! On mě uvidí. A já teďka... Prostě nemám tolik toho času, abych třeba jel dvě hodiny v kuse. A jako tak nějak tam zahrál pár her a měl tam, že jo, nějakou fajn hru. Prostě většinou to musím točit na první dobrou. Což... Není úplně nejlepší. Nebo úplně jaksi mi to neumožňuje z toho vytřískat to nejlepší. Jo? Teďka tak komentuju, jak trošku retardovaný tu hru. Na což jste teda rozhodně asi zvyklí. Ale to se nedá nic dělat, protože to je napínavý jak kalhotky Helenky Růžičkový. A... Oh, Kar. Kar je docela fajn. Ale já se obávám, že je fajn v rukách někoho požehnanějšího, než jsem já. Někoho obdarovanějšího, než jsem já. A někoho méně retardovanýho, než jsem já. Že pro mě to není úplně zbraň první volby, ani druhý volby, ani třetí volby. Já si radši vezmu tu pánvičku. Radši teda zkusím to s pánvičkou, než bych to zkoušel s Karem. Víte, co je problém? Je on vevnitř, ten hajsl. Hajsl je vevnitř. Čeká na nás, až vylezeme. On nahoru nepůjde, on není blbej.
Nebo možná je blbej, kdo ví. Já ho neznám. Ale hrší je, že jsme tak nějak jako otevřený tady. Otevřený možnostem některých schopných hráčů. A my navíc jako úplně nepotřebujeme najednou ptáci, proč ne? Jako úplně nepotřebujeme ten kar, že jo? Myslím, že tohle je tak asi jediný sniping, který já jsem schopen zvládnout. Trefit se aspoň jednou z 10 výstřelů. A třeba zasáhnout nějaký vrata nebo nějakého toho ptáka na obloze asi. Blíží se nám... Co se nám blíží? Blíží se nám letadlo, blíží se nám racek, blíží se nám i nějaká bugina, blíží se nám kruh, všechno se nám to tady nějak jako střetává, blíží, zhromažďuje. Jednou z možností... Pojď, jdeš. Jednou z možností je vyčkat. Prostě až přijdou další lidi. Jakože oni přijdou s kruhem asi. Ne, to je blbej nápad si stoupat, že jo, doktore? Vím. Blbé nápady mě neopustily. Blbé nápady stále máme. A budeme mít. To je tady někde. Támhle někde. Támhle někde. Já tě mám na mušce. Ty můj chlapče ušatý. Teď kdybych byl Mr. Sniper, tak já pic pac se asi neříká, co? Pif paf, to se říká. To říkají lidi, pif paf. Je tady? Nebo jsem ho přehlídl? Já jsem ho ztratil, vidíte, proto nejsem sniper. Protože neumím sledovat svůj cíl. Nestratil jsem ho. On má helmu, nemá helmu, on má kšiltovku. Jenže bohužel nám se... On mě viděl asi. A tak nějak se nám... Okno ztratilo. Hlavně máme 18 vteřin. A to není dobré, dámy a pánové. A proto vyskočím. Pak, ale pár dobrých zásahů dostal. No jen si lootuj, chlapče, jen si lootuj. On vůbec nepřichází, kruh. No nic. Helejte se. To bylo zase pro strašně dlouhý době PUBG. Já doufám jenom... Dostal zásahy, léčí se. Já jenom doufám, že... ten internet bude tak nějak, snad nějak jako brzo. Vůbec nevím, ale jestli jo nebo ne, protože... A stejně mrtvej. Vůbec... nevím, žádný blížší informace, když jsem si to tady zařizoval, tak mi to říkali, že to bude koncem října, začátkem listopadu, je půlka listopadu a ono prd. Takže a i přesto, že jsem tam volal, nikdo to nebral a volal jsem tam zatím jenom jednou, tak překonám svou lenost a zkusím tam zavolat ještě po druhé. Pokud teda se to rozjede, no tak samozřejmě se vrátíme ke streamování a hlavně PUBG, protože to je, já nevím, mně to přijde prostě jako streamovací hra. To je skvělá hra na streamy, skvělá hra na různý sestřihy, ale myslím si, že takovýhle jako krátký videa asi, já nevím. Je to dobrý zase na druhou stranu mít ten stream dlouhej, mít ho třeba 2-3 hodinky a pak z tohohle streamu vystřihnout tu jednu akci, která byla nejlepší a prdnout to jako video. To každopádně plánuju, protože streamy budou na Twitchi.
a videa takovýhle nějaký sestřihy nebo prostě výstřihy budu dávat na YouTube. Dobře, hele, to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry PUBG. PUBG, ne PUBG, proboha, PUBG. Player Unknown's Battlegrounds, je to zkratka těch písmen, jo. A my se uvidíme zase, jako vždy, někdy příště, tak čau.